Mě trošku mrzí, že samozřejmě jsme museli těsně před koncem akci Hit Point Legends zrušit, ale nedá se nic dělat, zdraví je přednější a co byla věc, kterou možná spousta z vás neví, je, že jsme měli domluvenou, nebo stále máme záštitu přímo Pardubického kraje. Je to tak, nejen, že dlouhodobě spolupracujeme jak tady s naší fabrikou Svitavy, tak i s městem Svitavy, za což jsme moc vděční, tak teď poprvé máme konečně i oficiální záštitu Pardubického kraje a to konkrétně od pana radního za sport a informatiku Reného Živného. Ten tady měl mít projev právě před plnou fabrikou a vámi na Twitch TV o tom, co si myslí o elektronickém sportu a trošku o svém příběhu. Já můžu říct, že mimo jiné je bývalý reprezentant pro Českou republiku v bikrosu a účastník dvou olympiád, takže my jsme opravdu velmi potěšeni a je nám ctí, že máme záštitu aspoň takto online od pana radního a poprosili jsme ho, kdyby nám mohl alespoň takhle na dálku poslat pozdrav. My mu držíme samozřejmě palce, protože teď musí jít sport i e-sport trošku stranou a je potřeba, aby jsme všichni táhli za jeden pro vás a zvládli tu situaci, která tady je ve světě s koronavirem, ale myslím si, že právě ta společná pozitivní síla nám pomůže to překonat. Takže teď už dám na dálku prostor panu radnímu a za chvíli tady, dámy a pánové, startuje oficiálně finále jarní Masters ligy v League of Legends. Užijte si ho s námi. Díky moc za podporu Svitavy a Hitpoint Hype. Ahoj. Zdravím všechny fanoušky a hráče elektronického sportu. Původně jsem chtěl být na finále ligy osobně, ale současná situace je taková, že asi je rozumnější a zodpovědnější zůstat doma. Každopádně aktuální situace ukazuje, že soutěžení na PC hrách online může nahradit normální sport a umožňuje zábavu v těžkých časech. Já myslím, že na asijských hrách tuším už medaile za elektronický sport rozdávali, tak nevidím důvod, proč by do budoucna se nemohli medaile rozdávat za tenhle sporty na velký olympiádě, uvidíme. Každopádně přeju všem finalistům do hry hodně štěstí, užijte si zápas a pevně věřím, že v srpnu se už uvidíme ve fabrice naživo.